Dnes se mi stalo něco šíleného. Někdo mi ukradl auto. Jestli chceš vidět víc, dokoukej video do konce. Co na záchod, na záchod. Sakra, kde mám klíče? Kde jsou ty klíče? Kde mám auto? Ježíši, kde jste kurváč? Sakra, mám tam vyjel všakem benzín. Budou muset někam natankovat. Diesel, benzín. To je kočo! Ty kráso! Sakra, kde je to auto? Auto s otevřenýma dveřma. Prostě nejde. Je tam víc paliva, než bylo. Vyprankoval jsem tě. Dal jsem ti tam místo nafty. Ale to auto nepojede. Tenhle prank vyšel na 200 000, tak ten byl fakt super. Pro pokračování dej like a odběr a já jdu hledat mechanika. Ach jo.